Mám doma Finetu na černobílé fotce, kterou jsem dostal na pouti od svého otce. Jsem s ní vyfocen pod ruským kolem, kolem jezdí autíčka a hraje Peter Bolem. Chtěl jsem jezdit na koni tak jako on, to se mi asi nepodaří. Chtěl jsem mít dlouhé černé vlasy jako on, to se mi taky nepodaří. Ale možná se mi podaří přenést vás přes hory a doly. Možná se mi podaří přenést vás do lavic základní školy. A pak jsem nepochopil, proč ho zabili. Jak je možné, že poslední výstřel doletěl, ale jednou na programu RTL. No hádejte, kdo tam nepřišel. Můj dětský hrdina Pierre Brice, živý a zdravý. Volal jsem, podívejte, Vinetu neumřel. Ano, Vinetu neumřel, herec Pierre Brice stále žije. Nedávno jsem ho viděl na Facebooku s Karlem Gottem. Chtěl jsem jezdit na koni tak jako on, to se mi asi nepodaří. Chtěl jsem mít dlouhé černé vlasy jako on, to se mi taky nepodaří. Ale možná se mi podaří přenést vás přes hory a doly. Možná se mi podaří přenést vás do lavic základní školy. Československá televize uvádí Vítka.